Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Kebrle. Radek Kebrle je lékař, chirurg, ano, který operoval Petru Kvitovou, její ruku. Taky. Taky, kromě jiných tedy. Kromě rukou. Jiných rukou, ano. Ale vy jste v tom hodně dobrý, že jo? Snažím se to dělat dobře. Snažíte se to dělat dobře? Oni totiž tenkrát, když jste to operovali, tak oni o tom psali, že to je jedno z nejlepších míst na tu operaci rukou. Nevím, jestli z nejlepších, ale určitě to děláme nejvíc. Nejvíc. Nejvíc, určitě. A je to vlastně jediný zařízení, který je jenom, nebo většinově, na chirurgii ruky. Dělá na chirurgii ruky. Dělá se tam asi 4,5 tisíce operací za rok. No to se tam minimálně dva, ne? Když jsem tam přišel v roce 99, tak tam byli 4, já jsem byl 5. Dneska nás tam je 10, ale 11, ale ne na plný úvazek. A počkejte, ale kdybych přišel s nohou, tak mě pošlete domů? Řeknete, my děláme ruce, nohy jsou jako... Tak bychom vám vysvětlili, že pokud to je věc, kterou bychom zvládli, tak bychom ji udělali, okay. Ale pokud by to bylo něco, co prostě k nám nepřísluší, tak bychom vás poslali třeba. Vy jste specialisti na ty ruce doslova. Tak. A prosím vás, jak to vypadá s tím úrazem, paní Petry? Ono to není, že jo, legrace, to, co se jí stalo. No, to je velký problém. To, velký problém. A ono to byly v zápěstí, nebo kde? Ne. Ona se zranila, vlastně chytila nůž a zranila se přes všechny prsty skrz takzvanou No Man's Land, oblast, která byla považovaná za jednu z nejhorších, když se zraníte. Opravdu? No. To já myslel, že to měla tady někde. Ne. Tak to už by nehrála nikdy asi. Jo. No a ona s tím k vám přijela? Já jsem šel na sál a zavolali mi, pan profesor Kolář mi zavolal, řekl mi, že Petra si je zraněná, že se řízla na ruce a jestli by mi mohla zavolat. No řízla na ruce, tam přišel tak, zloděj, že jo, tak se s ním tam... Tak on nevěděl informace, takže potom mi zavolala ona, zeptala se, jestli by k nám mohla přijet. Aha. Já jsem jí řekl, aby odjeli do nejbližšího zařízení, měla tam záchranku, ta ji odvezla tehdy do Prostějova. V Prostějově sloužil kamarád, který o rukách něco ví, který prostě ruce operuje. Tak ten si mě vzal na ucho, řekl mi, co se stalo. Mně se udělalo mdlo, no a řekl jsem, ať ti pošlou. A vám se udělalo mdlo? No, protože by vysvětlil, co to je za poranění, že jo? Jo, tak když jste si rozdělal. Jinak my se tady podíváme jako na to, na co vy jste zvyklí svým způsobem. No ne, ale vy jste se zděsil z toho, tady to máme, že jste se dozvěděl, že to jde přes tu letu, jak jste říkal tu... No, tak já jsem vůbec se dozvěděl, o jaké poranění jde. Jde. A pokud si zraníte jednu šlachu, tak máte zhruba asi 5% šanci na to, že budete mít nějakou komplikaci v průběhu. Jo? Že vám praskne. A ona těch šlach měla přeřezaných 7, takže kumulativně to je nějakých 25% šance, že jedna z těch šlach nebude fungovat. Což Ježiš. Znamená, že když to nebude fungovat, tak je to průšvih obrovský. Katastrofa. Tak je no tak potenci. U mě by to nebyl takový malér, ale u Petry Kvitové, která hraje tenis, jo? U vás by to byl taky malér. Jo? No jasně. Jako co bych nemohl dělat rukama? No tak to potom jsou, jako tuhle skleničku byste asi podržel, ale už by to bylo horší, když byste si měl vzít, já nevím, třeba skleničku vína, uříznout si něco při jídle. Zahrát mě. Hele, já vesměs jenom mávám a tak, jako. Tak pak jsou teda aktivity denního života, já nevím, třeba rozdělat si poklopec, to asi děláte, si myslím. Někdy taky ne. Člověk je někdy tak rozptýlený, ve zmatku, že najednou zjistí, ježiš, zase, no ale to bych nezvládl. To byste třeba nezvládl. No tak samozřejmě dá se tam dát suchý zip, ale... No, nebo padací most si udělat.
Ale ten zase musí to... Jo, je, no oni všichni vidějí, co budete dělat, když začnete takhle dávat půl těla dolů, že jo, tak... No by to bylo třeba tak, jako. Jo. No jo, tak to je hrozný, to já nevěděl, že to stačí takhle málo. No a tady máme, to je teda z toho období, a teď nám ukažte další fotku. Tohle je ruka zahojená, že jo? Ne, to není jeho, to není její. To není její, ale my si ukážeme tu, která to byla, ne? Jo, to je ruka zahojená, ano. Tohle je zahojená a my si teď ukážeme, jak vypadala předtím takhle. No. No. Tak dejte to pryč zase. Dejte to pryč, no tak. A to je ono. To je ono, no. To je výsledek. To je po 10 týdnech asi. No to je obdivuhodný. Ono je to relativní, jo, protože to, co vypadá strašně na začátku třeba, tak když byste mi ukázali, já nevím, třeba 5 různých poranění, třeba to, co měla Petra a toto, tak já vám řeknu, že tohle je jednodušší na léčení, než to, co má Petra. Jo. Jednoznačně. I když to vypadá jako na oko hůř? Na oko to vypadá hůř, ale ono tam záleží, v tom je ta specialita toho našeho oboru, že na oko můžete mít prostě malinký poranění, Ondra by vám odpovídat. Čiž byste tam všichni nějak byli u pana doktora, jenom já ne? Jo, malinký poranění, který na začátku vypadá, že to nic není a skončí katastrofou. A co mu bylo? Mě prokousla kočka, to je kloup. No. Kolik jí bylo? I kočce? To jsem neřešil, kolik jí je v tu chvíli. Byla neseriózní asi nějak. No. Ne, my jsme řešili jako i problém, jestli je prostě legitimní se jako přes noc vykadit na jako barnou desku. No. Na barnou desku? No, jako já jsem to vyčítal jí, ne ona mě. Ty kočce? A u vás jako nesmí kočky dělat na barnou desku? To nejsem úplně nejradši, no. Čiž, vy jste puntíčkář, člověk. Dobře, já jsem teda u vás nikdy nebyl, a co, já bych potřeboval protáhnout prsty, abych je měl delší. To byste uměli? To bychom uměli, ale abych to nedělal. Proč ne? Je to moc práce, moc rizika, pak... Jako... Jaký rizika, no tak... Vždycky, každá operace má svoje rizika. No já bych potřeboval protáhnout, popuzuji, jak mám krátký prsty, já chtěl mít dlouhý prsty. No, tak pak bych vás radši poslal někde na protetiku. Na protetiku? Mm-hmm. Jakože bych si na to něco nastrkával? Třeba. A nebo na psychiatrii. Takhle. Já jsem se s tím psychicky snažil vypořádat a ty, když se vás tady zahlíd, tak to zase do mě vlítlo nějak. Říkal jsem si, ten by mě mohl udělat takový úplně nádherný. Víte, že já jsem si zkoušel právě jako malej dávat různý prsteny, že mě to opticky protáhne, neprotáhlo. Ale psychicky jsem se sebou hodil. Ale kdybych chtěl, tak byste to uměli? No, to umíme. Po kolik centiáků? To je, tak vždycky se to dělá kvůli tomu, abyste něco získal, že jo? Právě no. Abyste získal funkci. No to klasika. Bych získal, protože bych dosáhl dál, že jo? Klasika, když nakrmíte třeba koně svým palcem, no. A máte ho takhle dlouhý. Tak to je jedna z technik, která se dělá, že se vlastně protahuje, natahuje se záprsní kost na to, abyste měl opozici proti ostatním prstům a abyste zase vzal tu skleničku. No dobře. Ono takhle to nejde. No to je blbě, no. Musíte si to přihrát takhle. Ale... Není to tak zábavný, furt takhle děláte někde. No to by mě ještě chybělo, ale já s těma rukama nejsem daleko od toho, jako bez prsťáka už. Jste daleko. Ne, ale že bych měl dlouhý prsty, bych chtěl mít, že bych si sedl k pianu. Ani nevypadají hezky. Nevypadá, co? No, když se natahujou prsty. Vy jste to dělali trošku... někomu? No jasně, to děláme. Ale. Takže ono se to dělá. Ale když vám něco chybí, když vám prostě... Vám se nechce do toho. Jste lenivej. Když vám něco chybí. Tak já si šmiknu jeden a přijdu. Pak to je úplně jiná situace. Pak vám ho samozřejmě rád ošetřím. Já si tadyhle vezmu od malíčku, to nebude ani vidět. A řeknu, ha, ale udělejte mi drápy. Tak pak by se ještě dalo udělat takzvaná spare part surgery, kdy... Česky, teda, prosím vás. Když už byste se chtěl zbavit toho malíčku, že by se prostě dal nějak nandat, že na ty ostatní. To je škoda vyhazovat. Což by se nám dalo na to? Že by se jeden článek dal sem, jeden sem, jeden sem a
Jo, že bychom ho rozebrali a použili na další prsty. Jo, že bych nakonec měl dva ohromně dlouhý prsty. To jste zlaté, čověče. To bych si nechal dát na noze teda asi rovnou. Všechno dva dlouhý takový. A dožil bych zoologický teda. Jak jsem pochopil, nejčastěji se přichází o palec asi, že jo? Jak kdy? To záleží na... Cirkulárka je klasik palec, ne? Cirkulárka je klasik palec, ale to záleží na tom, na typu poranění. No. Výbuchy, to, co jsme viděli, tak tam se často... Výbuch. No, protože tam je... Jako rachejtle, nebo? Rachejtle, přesně. Ježiš, tak. Ježiš, tohle bylo od rachejtle? Alkohol plus rachejtle a pak to skončí takhle. Ježišmarja. Alkohol plus rachejtle a pak je tohle, jo. No. To by měli dávat fotky toho úrazu na ty rachejtle. To... jako se to dělá s cigárama, to by se mělo dělat s rachejtlem. Vidíte ale, že lidi stejně kouří. No co mají dělat? Jo, já jim to... To je jediná zábava tady v té zemi. No, tak já myslím, že naopak by se měli dávat fotky na jídlo taky. Na bůček by měla rakovina střed. Když děláte ruce, tak byste měli mít návaznosti na tu psychiku. Co se má zlepšit s psychikou, aby fungovaly ruce, ne? Ano, třeba, jestli můžu odbočit, tak, když už jsme... No, odbočte, no. Tak třeba v Indii děti, když jsou malí, tak mají prstovou gymnastiku ve škole. No. Jako, já jsem starý jako v Česku, takže... No, my nemáme tu... Jasně, ale tak oni mají prstovou gymnastiku, protože vědí, že je propojení mezi rukama a mozkem. A no. Aby měli prostě to propojení co nejlepší, aby byli šikovní. Tak se takhle odmalaté. Mohl byste mi ukázat kousek té gymnastiky? Nemohl. A viděl jste to někdy? Viděl jsem to. Jo. Viděl jsem to. Ale jsou to prostě tak jako je... No jako takhle dělají. Třeba umím tohle. No, ale to je přesně umíte jako... Tohle? Umím tohle, samozřejmě. A umíte... Umíš to, Andřej, tohle? A umíte tohle? Co to je? Jo, tohle. Ježiš. A skončil jste u vytahování. Zas jenom ponížit, že jo. Já se vám tu odevřu svěřit a on ne, na konci a mě až nedělá. To je trik na pacienty. Cože? To je trik na pacienty, protože jim ukazuje gymnastika šlach, hop, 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 hop. Pátý mi nejde, vidíte to? Hop, jo. A řeknu, a takhle cvičte, že jo, a teď... Všichni tam přemýšlí. No, ale to je přesně... Takovýhle věci, že jestli se naučíte tak, jestli prostě se naučíte jednotlivý pohyby a tady si je zafixujete. Tady? No někde. To vypadá, že někde tam to mám prázdný úplně. A nepoužíváte je, tak oni říkají, že máte, že jsou různé ruce. Ruka dvou prsta. No. Která bere takhle. No. Ruka tří prsta, která bere takhle. No takhle nemůžu brát skleničku, ne? No jasně, tak vy vezmete skleničku jako dvou prsta, ale pak ještě používáte tříprstovou ruku na něco prsta. Jinýho. No a pak jsou čtyřprstý, já jsem tříprsta až čtyřprsta. Já jsem čtyř až pěti. No protože jste hrál na to piano. To ne, ale mě ty čtyřikrát asi to neudržej. Takže ten malíček potřebujete. A taky ten rypák se tam rve, já musím mít pevný držení. Jo. Takže malíček nebudem. A teď jsem pil vaší limonádu, to je jediný, co mě potěšil. Radek Kemrle! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanobu. Tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.